Jako když spíš, nemusíš je tak sníst. Jsi jak vlk? Můj telefon. No, to vypadá, že je můj. Tak, hele, dej si ruce sem. Takhle po bradu. Prostě počkej. Prostě prase, může potichu, kone prase. Co? Bude zpátky, může prase potichu, kočte. Prosím, ne. Já nemyslím. Cože chce koště. Tak cvič, tak cvič. Tak. A potom, jo? Kočte může potom se po domů. Potom kuště s nebou. Zítra dostaneš ke svědčení. Stupš. Tak. Tak. A teď ruku takhle podra. Zvládneš? Tak. A nohy narovnej. Nohy úplně je polož. Polož tu nohy. Nohy dolů. Polož tu nohy. Tak. A. Teď jsi nějak medvěd zase. Výborný. Tak, ruce dolů. Ruce dolů. Hlava dolů. Tak. Tak, hele. On zatím maká. Teď tu nohu jenom zvedni. Jenom ji zvedni. Tak, pokroč. Koleno k břichu přitáhni. Tak, tahle noha leží. Tak, teď to koleno chytni oběma rukama. Zkus ho chytnout tady dole, to bude lepší, protože lokty budou natažit. Ne, hlava ještě zůstává ležet, jo? Tak, soustředíme se. Tahle noha, ta jak naleží, tahle noha, tuhle si pevně držíš. A teď přitáhni k tomu kolenu hlavu. Výborný. Ještě, co nejvíc můžeš, já ti pomůžu. Výborný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, dáš to pusu tomu kolenu. Paráda, úžasný, dokonce 3 mu dáš, jo. Tak, dobrý. A teďka druhá noha ještě.